pubertě jsem byl hodně jako skeptický vůči svému hlasu a jak vypadám a tak dále, ale časem jsem na to zvykl. To znamená, že dneska se vůbec nebudeš bát mluvit? Bát mluvit? Bát. Ne, že se nebudeš bát mluvit, jakože ne, že bát, že to bude špatné. No ne. Já se vůbec nebojím. Tak jdeme na to. Yes. Dýmkařů v koutě. Vítám vás, přátelé, v prvním novoročním podcastu roku 2022. Dneska je tady se mnou můj kamarád Ali Aliarov. Doufám, že to říkám správně. Je to turkmenský chlapec, který se vydal za zábavou do České republiky a během této zábavy tak nějak založil docela vlivný kabinet huličů a dnes je veleknězem značky Teo, která vyrábí nejen ručně foukané vázy, ale taky tabák na takovém pomezí světloty černoty, spíš tak lehká černotka, který je teprve druhým oficiálním tabákem v České republice, takže máme si o čem povídat. Nazdar, Ali. Čau, Kubo, a zdravím všechny posluchače, které nás teďka zaplí na všech vašich mobilech, sociálních sítích. Jsme rádi být ve vašich uších. Tak tam máme dobrý začátek, tak dneska lidi teda pořádně ojebem do uší, nedělám si legraci, samozřejmě poskytneme krásný rozhovor tady s mým turkmenským chlapcem. A to je taky moje první otázka, nebo respektive téma, na které chci nyní navázat. Ty jsi ale z Turkmenistánu a já bych se chtěl dozvědět, jak se tam vlastně žije, jak jsi tam vyrůstal. Mám říkat pravdu? No, pravdu a nic než jen pravdu. Případně pár takových hezkých lží. No, tak klasicky bývalý sovětský svaz. Já jsem se narodil v roce 1994. Turkmenistán stál být samotný v roce 1991. Potom, jak všechny republiky si řekli, že už hotovo. Jako docela těžký život, bych chtěl říct, v porovnání, řekneme, s dětma v České republice, nebo v porovnání celkově s Evropou a tak dále. Ty jsi byl městské dítě, nebo městské. Ale tam jako v podstatě, jak se říká, že Brno je velká vesnice, tak celé Turkmenistán je velká vesnice, bohužel. Teďka tam máme docela zajímavého diktátora číslo 2, ten první zdechl, díky bohu, a ten druhý stále žije, už ne díky bohu. A tak, no. Takže vracíš se do Turkmenistánu? Asi po tom, co jsem teďka řekl, asi ne. Kdy jsi tam byl naposled? Jej, v roce 2014. Jo, v roce 2014, protože my máme povinnou vojnu a už mi je dávno po 18. Takže ty jsi dezertoval. Takže pokud se vrátím, tak mi dají podmínku a budu muset jít na vojnu, což já nechci. Protože jako mám rád zbraně a tak dále, ale to nemá nic společného s turkmenskýma vojákama, víš. Jakože jezdíte na koních, střílíte s lukem a tak? To spíš jenom náš prezident. My jsme spíš jako, nevím, takové záhradkáři, levná pracovní síla, spíš jako bezplatná pracovní síla. Já to znám, protože mám malého bráchu, který tady je taky. A on 2 roky musel jakože na vojnu, víš. A ty 2 roky pro něho prostě bylo mimo svět. A až se přijel jakože do Česka, tak on se naučil za 1 rok, nebo vsal do sebe tolik věcí, co za těch 18 let, co prostě žil v Turkmenistánu, neviděl nebo nenasal do sebe. Takže 1 rok v Česku mu dal jakože víc než 18 let z Turkmenistánu. A to je teda důvod, ta vojenská služba, proč si odešel, nebo jich víc? No samozřejmě, že tam jako vysoká je na píču. Můžu nadávat? Jistě. Je, na píču. Takhle, 80% zaměstnavatelů jsou v podstatě státní. Mm-hmm. Jo, takže všechno, co dělá stát, tak ty seš jeho zaměstnancem. V podstatě jak Koreje nebo úplně jiné jako takové ty nekapitalistické, demokratické státy. To byl jeden z těch důvodů, byl určitě jakože lepší život budoucí a lepší univerzita a tak dále, což teďka je splněno docela, že mám o něco lepší život než ty ostatní moje lidi v Turkmenistánu. To rád slyším. Proč by se Čech, pokud
pokud je to vůbec možné, vydal do Turkmenistánu. Krásná příroda, dobré jídlo, hezké ženy. Všechno. Turkmeny nebo lidi v Turkmenistánu jsou skvělí, ale ta politika je na piču. Stejně jak řekneme v Rusku. Jo. Jako lidi v Rusku jsou skvělí a dýmky a podobně, ale jenom, že ta politika je trošku harš. Ty mluvíš, jenom pro mě tě přerušu, anglicky, rusky, turkmensky a jak slyšíme teďka česky. I česky. A v Turkmenistánu se hojně mluví rusky, nebo to se naučil až jako později? Ne, no tak pázím z bilinguální rodiny. V podstatě umím jakože od malička rusky a turkmensky, protože bývalo sovětský svaz, jo. Takže v podstatě veškeré to vzdělání a tak dále je v ruštině, ale teďka bohužel časem už to spíš uniká v naší zemi, protože chytré lidi se odstěhovali nebo jsou v base a ty vysčany sedláci přijeli do měst a oni neumí jakože rusky, to znamená, že nemají vzdělání, nebudou mít vzdělání, protože třeba nemůžou přečíst knížku Tolstého nebo poslouchat písničky Vysockého a tak dále. Takže jo, ta gramotnost je nízká. Právě. A časem bude prostě ještě níž, protože tam jsou ten materiální svět je trošku jiný nastavený. Takže mladí odcházejí a stárnoucí populace, dejme tomu, upadá? Jo, degraduje. Hodně velká degradace. Tam je hodně velké jakože mezera mezi jakože bohatýma a chudýma lidma. A tam střední vrstva není. A já ještě řeknu ohledně toho Turkmenistánu, že ano, příroda, skvělá. Jídlo, boží, a hlavně tu jehněčí a různé prostě mladé srny a... Teď mluvíš o holkách nebo o jídle? O obojech. Já, takhle. No a ještě prostě různé, tak tato jídlo je hodně rozmanité a hodně jednoduché, jak je v střední Asii. Jedinou takovou věcí, kterou si z přírody pamatuju z Turkmenistánu, než bych tam byl, je ta velká hořící díra. Jo, mimochodem teďka ten prezidenta minulý týden vyhlásil to, že to musí jako zasnout. Já to neskačetl. Protože turkmenský národ přichází o XXY prostě miliard dolarů kvůli tomu, ne že kvůli tomu, že ten debil to dává do kapsy, že? Ale kvůli tomu, že tam je uniká. Nějaká díra a uniká z toho. Kdybyste nevěděli, tak vlastně brána do pekla je ložisko zemního plynu, které při prozkoumávání těžby odhalili a aby nemohli ho zakrýt nebo nevěděli jak, tak tu díru zapálili a ta už 50 let vesele hoří a spotřebovává ten plyn, teda o kterém mluvil pan diktátor číslo 2. Jo. No a hlavně historie Turkmenistánu je docela bohatá, protože tam třeba, když tady jakože chodíš po Praze, tak vidíš třeba nejstarší věc Karlov most. Věže, kostely, dát. Ano, já se omlouvám všem historikům. Ty jsi turista. To, že já jsem turista a cizinec z kurvené uprchlíky, takže jako znám historii České republiky, ale ne až tak dobře, jako vy, naše drahí posluchače. No a třeba v Turkmenistánu máš tam třeba hrad, který je ještě před Ježíškem byl postavený. Strašně starý. Mm-hmm. Jo, a stále to tam je. A je jakože z písku a tak. A docela dobré vynálezy tam jakože. Ty jsi mi povídal vydávaj. Vlastně, ještě než jsme začali nahrávat, něco o historii Turecka, že ten původní kmen přišel z Turkmenistánu, proto i ta podoba men. Zkus mi to ještě tak jednou i pro naše posluchače převyprávět. Jo, vážené posluchače, tak mám takovou stížnost na pana Kopáčka tom, že on mi řekl, že jsem Arab a já sem říkám, že nejsem Arab, i když jakože vypadám a mám vousy. No, každopádně, jsem Turkmen. Já se omlouvám už asi po šesté. A v podstatě Osmanská říše vznikla tak, že Osmanov jako otec, to Osman Bey, jeho otec Ertogrul, on byl jedním jakož z chanů, z králu turkmenského kmenu a oni jakože se museli prostě odstěhovat a šli víc na západ a došli do Turecka a tam začali válčit a bla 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 a potom osedli, protože docela jako dobrá půda, máš všechno, že jo, máš tím moře a podobně. Takže z toho vznikla Osmanská říše, která byla největší v Evropě. Takže jako proto... Oni jsou tak trošku spíš v Asii, ale chápu. Taky nám tady navítávali Turci během A právě staletí. Proto jakože Turci nám říkají, že jsme bratři, protože jsme se pochází, máme stejné kořeny a tak dále. No. A ten jazyk skoro podobný, jo. Takže když já pojedu třeba do Turecka, tam jsem nikdy nebyl, bohužel. Takže na nich budu mluvit turkmensky, oni na mě turecky a budeme se rozumět stejně, když přijede Polák na Slovensko. Nebo třeba Ukrajinec na Polsko, jo. Takže jakože docela bude rozumět. Každopádně, jak je to v Turkmenistánu s dýmkama? No teďka je to zakázaný. Za to máš stejný trest jako za trávu.
Okay. Které u nás taky kouřijou. Tyhle. No a teďka to je spíš zakázané ovoce u nás. Třeba kilo alfakaru tam stojí jako hodně velké peníze. Jo. V České republice za to třeba koupíš. Jednu krávu třeba. Jednu krávu? Jedna kráva se rovná kilovka alfakaru. No nebo třeba kilo kolkovaného Darkseidu tady v Česku. Mm-hmm. Jo. Nebo tam Jersu. Takže proto jako jenom bohaté lidi tam kouřijou. A asi teda v ilegalitě, takže něco jako dýmkerské podniky tam teď aktuálně nejsou. Ne, nejsou. Tak v podstatě ty kouříš jakože u kamarádu domů a tak dále. Ta vodní dýmka je takový ukazatel i bohatství spíš tam. Ne, že třeba veškeré dýmky jsou jakože ze zlata, tam třeba máme i Unionku, takovou tu nejdražší, ne, tu černou, co mají, ten bat, co podobně, jo. Takže a korunky a všechno v podstatě jede z Ruska. To což je docela cool, jakože mají tam HMSK a různé to. Kdybys jel teďka domů v podstatě, nebo do Turkmenistánu, tak bys jsi akorát mohl dát jim koukám vše. Jo, několika. A měl bych s sebou vytabák, že? Bys tam přiletěl jako mesiáš, ty jo? Jo, you want tobacco? Here it goes. No a teda, když máme vyjasněný vztah státu k dýmkám, tak jak se k tomu třeba staví ta starší generace, třeba rodiče? Největší prdel je v tom, že poprvé jsem se s dýmkou seznámil o tom, že taťkovi někdo to dal jako dárek. Hodně dobrá, já si nepamatuju, jako arabský typ, něco jako chadil mamu na tak, jsem si tyhle. Jaká mosaska. Jo, já jsem se na to dělal, říkám, ty vole, tak velká, skvělá. A víš co, jakože když v podstatě mi bylo, nevím, 12, tak si říkám, ty vole, to je cool, to bych jako chtěl zkusit, jako, že to si dát. A potom šli časy a jsme s kamarádama nějak sehnali takovou tu malou čínskou. Jakého pumpkina? Yes, jo, to přesně to bylo ono. Jako ty rychlozápalné uhlíky, dali jsme tam. Proto nesnáším alfakr, dva jabka a výšeň, protože si na to měl celou dobu. V pubertě, ty vole, jsme toho vykouřili tolik. A tehdy já jsem myslel, že ty vole, to je husté, to je ten tabák. Jakože, já už takhle nestrčím do plic na klu vyšeň, to taky toho jsme měli tunu. Takže když máte nějakou oblíbenou příchuť, tak nikdy to nepřeháníte, protože jeden den to přejde. Klasika s Tingle Tanglem. No to je ono. No takže, když dýmky tam stály za prd, tak si přijel za dýmkama do Česka. Každopádně neúplně za dýmkama. Jaké byly tvoje první roky v České republice? Kam jsi přijel? Co bylo tvá první destinace? A do Brna, protože já jsem jako přihlásil jsem se do kurzu češtiny v Brně. Má máma zvolila Brno jen kvůli tomu, že je to levnější než Praha. Tehdy ještě bylo. Teďka si myslím, že ty ceny všude jsou tak na stejno. No právě jako. Já jsem studoval tam jakože na VUTčku a právě největší prdel byla v tom, že tam jsem měl kámošku z Turkmenistánu, ona už byla, já jsem přiletěl a ona přiletěla tam před rokem, takže už věděla. Byla asimilována. Jo, docela dost a ona říká, já říkám, ty vole, dal bych si dýmku, ona říká, jo, znám skvělou čaj, ona jsme šli do Lialy, ne? A, dolej. Jo, a jsme tam, jakože, jsem si dal poprvé třeba na grapefruitu a podobně, víš, a tehdy jsem mi říkal, ty vole, to je jako úplně jiný level. A byl jsem docela nadšený, no, a tehdy přišla, jakože, ta vážná láska k vodním dýmkám, že to je takový ten rituál skvělý a že když člověk to umí dobře udělat a podobně, tak to je cool. Takže jsi spíš získal vlastně návštěvou podniku, než že bys jako sám začal v Česku dýmkařit. Právě, že jakože já jsem se podíval, že aha, takhle to může být. No a potom jsem začal s tím jako více dívat na YouTube a začalo to téma tam nějak jako bavit. Začal jsem se dívat jakože na YouTube, jak to je v Rusku a tak dále. Tehdy začal jsem mít jakože ty první myšlenky, co se týče dýmkařského cateringu, svého podniku a různých takových věcí, no. Tomu se určitě ještě dostaneme, ale když už teda mluvíš o sobě jako o dýmkaři, tak začátek v Brně, dejme tomu nějaký ten rok 2014, a když už si chodil do těch podniků, tak byla to jen Lialy, nebo si postupně prozkoumal tak nějak všecko, co bylo v nabídce? Já si myslím, že jsme chodili v podstatě jenom do Lialy, protože tehdy nic jiného až neexistovalo. Jakože existovalo. Tak potom byla Argila, byla ta Veselá. Argila byla příliš daleko z centra. Si dobře pamatuju, Queen začal 2015? Queen začal v podstatě ve stejnou dobu, co kabinet, protože my jsme měli původně mít ty prostory, co má Queen. A myslíš, ty bývalá jatka? To myslím, byly kdysi jatka, nebo tak něco. A co znamená? Řeznictví, nebo prostě bouralo se tam maso. Podzemí. V
Fakt, jo? Já si myslím, že mi to někdo říkal, že se tam dříve právě skladovalo maso nebo zpracovávalo. A hlavně se doufám, že to je halal. A ty nejsi Arab přece. Nejsem, ale jsem muslim. Už se vám to všechno hezky propojuje. No a jak by ses popsal jako dýmkář dneska? Stejný rozmazlený jak 89% dýmkářů České republiky. Spíš jiné hodnoty a ty hodnoty snažím se i v TEU jakože to ukázat lidem, jak já vnímám ten dýmkářský svět a jak já vnímám ten svět kolem sebe. Je, o to bych si rád poslechl. Jaké jsou tvoje dnešní hodnoty, co se týče dýmek? Číslo 1 musí to být kvalita. Číslo 2 nesmí to být předražený zbytečně. Číslo 3 musí být tam nějaká ta duše. Klidně bych mohl koupit nějakou vázu, řekneme, z Číny. Jo? A tam nemá to jakože přidanou hodnotu. Třeba v České republice to skláření? Skláří, jakože to je... Jo, nejvíc je to v tom, že historie českého skláření, pokud si pamatuju dobře, tak ona začala s tím, že třeba když ještě strašně dávno, Češi objevili venecianské sklo a začali hodně se učit od nich, protože když si dávno to byla celkově ta... Jo, benátské. Benátské, jo, protože v ruštině to je benátské. Benátské to sklo, to řemeslo, a když si dávno to bylo celkově jako Římská říše, že jo? Tak Češi se to naučili a prostě v nějaké době to se přeplo na to, že v České republice jsou lepší sklárny než v Benátkách. To je krásná informace. No a kolik dýmek si dáváš dneska? Třeba když musím, tak musím. V podstatě, když děláme nějakou novou příchuť, tak já třeba můžu denně kouřit 4-5 dýmek, ale ne, že bych třeba měl chuť na to. Já prostě občas ano, mám na to chuť, ale žádná party nebo žádná nějaká oslava prostě neobjede bez dýmek. Už nějakou dobu jako já a moje kamarádi mě asociujou s dýmkou, takže třeba... Jsi takový ten otrok v partě. Jo, ale třeba já mám... Já mám kámoše a my jakože máme skoro naše děti se narodili, jakože rodiny kámoše, naše děti se narodili skoro v stejný měsíc a teďka ten kámoš nedávno měl křtiny své dcery. A pozval mě tam. Křtili dýmem nebo klasicky? Ne, klasicky. Pak jsme měli klasickou tu oslavu, víš, jídlo, tak. A ta jeho žena za mnou přišla a říká, Ali, víš co, původně měl navrhovaný můj muž. A říkám, co? On chtěl tě poprosit, abys donesl semka dýmku na křtiny své dcery. Já říkám, tak proč ne? Jo, ona říká, no to sice nemůžete, ty vole, furt tady kouřit, ne? Takže, jo, no, já jsem takový ten dealer pro svoje kámoši. No, a jsou jako moje největší fanoušky, si myslím, že skrz Teo. A je to skvělý třeba slyšet od kámoši to, že třeba v městu nějaký prostě člověk známý mých kámošů zkoušel Teo a pak potom vykládá kámošovi, mému kámošovi o tom, že třeba ty vole, v městě jsem zkoušel jakože novou takovou českou značku a blablabla, co si vzal tady a začal o tom povídat, ten kámoš, víš, začal o tom povídat a ten pak... Tak ti začalo vlhnout. Ne, a pak ten můj kámoš říká, jo, já znám toho borce, to je můj dobrý kamarád Ali. A on, cože? Když se stávají takové situace, tak si vždycky říkám, že jsme na správné cestě, že to je ta přidaná hodnota, víš, že ty lidi a ten... Že o tom mluví. No a hlavně ten český národ trošku doufám, že má takový větší pocit toho, že tady budujeme něco světového. Jo, i když jako možná koncem konců, jakože možná to nestane, jo, ale takový je plán a máme takové ambice, jako ukázat prostě, že v České republice neumíme jenom dělat auta a šít boty, že jo. No je i váze, že jo. Shit boty, tyjo, Baťa, docela v pohodě a vasky taky. No každopádně zpátky k dýmkám. Máš nějakou nejoblíbenější příchuť od určité značky? Zkus jednu od Tea, co tobě chutná nejvíc, a jednu z jiných. Teďka mě chutná asi guajava nejvíc z novinek. Co jsme vydávali předtím, jsem mi nejvíc chutnal French Kiss se špetkou Superfrostu. To bylo boží, protože ona, ten French Kiss je... Levandule. Levandule, koriandrový olej, vanilka a lemongrass. Prostě ona je taková jiná příchuť. Jako není to klasicky ovocný, není to... Není to něco, co si dáš každý den, ale když jo, na to máš chuť, tak ti to hezky jako... Má to ukáže ty jiné chutě. Jo, má to něco v sobě, že jo. A odjedně Alfaker borůvka. Stále a navždy. Grapefruit mají taky skvělý. Ten mi,
jak přišel na trh, nebo jak přišel k nám, tak ten mi přišel o hodně silnější než ty ostatní příchutě a vždycky jsem se z grpu neskutečně zbazoval. On právě nebyl úplně tak jako sladký, spíš takový trpčí, jak si sám říkal, ještě před natáčením takový je dneska i váš grapefruit. To mi strašně chutnalo. Takže tady souhlas. No, od DSK ten jasminový čaj mě hodně bavil. Dark Supra od Tangersu, nevím, kolik. A jo, Picnic Punch, nebo Tropical Punch? Tropical Punch. Tropical Punch, skvělý. Asi číslo jedna. Nice. Je něco, čemu se takhle jako věnuješ mimo dýmkaření? A samozřejmě jako teďka máš firmu zaměřenou na dýmkaření, tak máš nějaké jako záliby mimo? Něco, čemu se věnuješ? Jestli třeba potají DJ v noci? To asi ne. Má žena přišla za mnou a říká, největší tvůj problém je v tom, že nemáš žádné koničky. Já jsem se na ní podíval a říkám, nemám žádné koničky, no. Takže ne. Jsi teďka v procesu hledání nových koničků. Jo, jo, tak jako klasické jako sport bych do určité míry řekl, jako třeba ten velký tenis a podobně. Ne, nedžiju v noci a nevím, maximálně čtu knihy nějaké. A to je hezké, tak si aspoň zlepšíš jazyk. No, a jo. A mluvíš dobře. Hezky česky, no. Hezky česky. Musel jsem se naučit. Pojďme se vrátit teďka zpátky do Brna. Ty už si nějak popsal dýmkerskou scénu tehdy, jak jsi přišel v roce 2014. To znamená, chodil jsi do Loyaly, dalších čajoven. A v té době tam stále chyběl typ podniků, který v minulé dekádě v Česku naprosto převládl, co se týče dýmek. A to je nějak lounge, shisha bar, zkrátka tenhle styl. Tohle tě vedlo k tomu, abys založil kabinet holičů? Nebo co tomu vlastně předcházelo? Začal jsi hned s podnikem, nebo nějak jinak? Já řeknu storku, kterou jsem ještě nikdy neříkal, myslím, protože ona byla hodně neúspěšná a v dnešní době o neúspěchách se nemluví. Právě si myslím, že mluvit o těch fuck-upech je nejlepší, ať si člověk může poučit. Ale to není tradice, víš, bohužel v našem tom životě musíš ukázat, jak je všechno skvělé a tak dále. Tak dej mi historku, jak všecko skvělé nebylo. No jasně, to byl ještě rok 2014, myslím. Pro ty, které neví, tak kabinet hudičů byl tam, kde je od konce, od listopadu 2016. V tom roce 2014, já si říkám, no, chci dýmkárnu. Měl jsem už tu vizi a tak dále, jak tam musí vypadat. Konečně, jak kabinet na konci, koncem vypadal. A jsem začal hledat prostory. Mi bylo tehdy 20. Normální podnikatel na začátku dělal nějaké ty finanční plán, analýzu a podobně. Potom zahání peníze a potom zahání prostory, že jo. Já jsem šel úplně od konce. Já jsem našel prostory. To bylo na Jakubáku. Skvělé prostory, dvoupatrový, takový menší. A jsem to sehnal, jsem vyhrál... Licitaci? Ne. Jsem vyhrál to od Brna, od města Brno, pronajímat ty svoje prostory, víš. Mm-hmm. Takže já jsem tam jakože dal nějakou nabídku a vyhrál jsem to. Já jsem asi, tehdy to bylo... Jo, prostě... to musel říkat licitace. Jo, tak no, ok. Takže za 30 tisíc jsem sehnal prostě skvělé prostory. Potom jsem si tak kouknul a říkám, v té době jako 30 tisíc pro mě bylo jako velké peníze. Já to říkám, no, 30 tisíc je moc. Tak jsem začal smlouvat a pak jsme šli zase do soutěže again. A už tehdy jsem nevyhrál, protože jsem chtěl, aby mi to bylo stalo 20. Tehdy jsem to nevyhrál a nesehnal jsem tehdy ani jakože peníze, tak si říkám, OK. A v té době dlouho už jsem chodil k Barbrovi do kabinetu holičů, k Tomáši Pavlovi. On je DJ. A Barber. Přeci jenom jsme ty DJ tady našli dnes. Jo. Barber a DJ, skvělý člověk, jako skvělý borec prostě, jo. A já jsem za ten svůj celý život jsem vděčen některým těm postavičkám v mém životě, lokálním lidem, které mě vzali jakože za svýho a které mi neskutečně i stále jakože pomáhají, jo. Takže český národ miluju kvůli těm lidem, kvůli těm borcům, které mě prostě pomohli v ty časy, když jsem prostě byl nula. Jo. A nikde. Tomáš byl jedním z nich. Tomáš byl jeden z nich, Tom Holič, a já jsem, víš co, když chodíš k Barborovi, tak nedržíš, jako nemluvíš, jo, tak říkáš, co je novýho, se zeptáš, co je novýho u něho a tak dál. Zabíráte politiku různě ty a já jsem řekl, že hele, tyhle, teďka bych chtěl otevřít dýmkárnu, mám takové ty skvělé prostory, bohužel tam to nemůžu jakož najít investora, nebo nechtějí mi dát jakože to levnější peníze a blablabla. A on mi řekl takovou skvělou myšlenku a říká, no a proč musíš rovnou prostě mít podnik, prostě začínám nějakým
catering, nebo klidně můžeš začít jakože u nás. Jo? Oni měli čekárnu, která měla bar a tam byly jenom dva stoličky nebo něco podobného. A řekl, no tak v sobotu, neděli tady nepracujeme, tak můžeš to využívat. Prostě zadará, prostě se starají se tady o náš bar, aby vždycky bylo pivo, vždycky bylo to. A ten cash nějak se podělíme, nebo prostě nemusíš to dělit, jenom aby aj ty holiče nebo ty pracovníky tak mohli si dát. Prostě posuněme. Si to zkus. Jo, prostě to zkus a uvidíš. A tehdy jsem začal právě sobotu a neděli dělat tam v kabinetu holičů, takové ty dýchánky. Jsem zval svoje kamarády, kamarádi brali svých kamarádů a potom se stalo to, že prostě v sobotu a v neděli mi začali psát lidi, které prostě já neznám a moje kamarádi taky neznali. Jo, a z nich se stali první adopteři, první milenci kabinetu huličů a nejvíc prda byla v tom, že kabinet huličů nevymyslel já, prostě tam chodili lidi a říkají, v kabinetu huliče se hulí. Já říkám, tyjo, to je skvělý, že kabinet huličů, kabinet huličů. A začali říkat, že o víkendech kabinet huličů se promění na kabinet huličů, tak jsem ten celkový dýmkarský projekt pojmenoval kabinet huličů. Jak dlouho si v tom barbru strávil? Si myslím, že nějak půl roku. A v létě klasicky jsem dělal nějaké cateringy, jsem dělal catering ve Fratelli, to je kavárna v Brně. A jsme dělali tam dýmky a tam byla taky docela zajímavá klientela, když jsme edukovali ty lidi kouřit, že správně dýmky. My jsme měli tam třeba Egglasky, jo, Kaja Inoxky a různé spíš evropský styl. A měli jsme od Four Seasons od Mazai až do Social Smoke, do Fumari White Gummy Bears a Blueberry Muffiny. Dark Side Tangiers jsme ještě měli v té době, to byl rok 2015. Já si právě pamatuju, že já jsem poprvé na tebe tak nějak narazil, že jsi dělal s někým rozhovor, s nějakým pánem, myslím, že to nebylo úplně o dýmkách, ale jako o cizincích žijících jako v Brně. A potom jsem viděl hned druhé video, kde si, myslím, připravoval fresh korunku, jakože pro kabinet to natočil nebo tak něco. Stalo se to? Nebo si... Ten rozhovor byl, by the way, v Baťové vile. To je já jsem jezdil do Zlína a ty vole, to je... Prostě ta historie má v sobě ta energie, víš, že tady byl prostě Tomáš to, Baťa. Že to na tobě dýchlo. Jo, tady byl Tomáš Baťa, a dělal ty velký money, víš. Ty shit boty, jak si to nazval. A potom jsme právě točili nějaké to videí na YouTube. Jsem se snažil být bloger. Jo, nejdřív vlastně tady s tím a potom o hodně let později, jak už se přestěhoval do Prahy, myslím, že si točil i v Mistu. Jo, dvakrát jsme se točili do Mistu a pak jsem přišel na to, že ten production, pokud chceš to mít takový hodně skvělý, tak prostě musí něco stát. Nejenom prachy, ale žere to čas a když to chceš dělat pořádně, tak... No jasně, musíš se na to jakože dobře se připravit a podobně a když musíš to platit ze vlastní kapsy, tak jakože třeba teďka bych to dokázal, tehdy ne. Takže proto nějakou dobu už to nedělám, ale v podstatě v dnešní době už ten, řekněme, marketingový spoj je trošku jiný. Lidi už méně se dívají, řekneme, na dlouhé videa na YouTube a oni rychleji spouští prostě. No, TikToková éra. TikToková éra, no, na 15 sekund něco pustí a OK. Takže ty informace žerou mnohem rychlejší, než žrali mít tehdy. No tak, cesta z kabinetu holičů do kabinetu huličů. Už se rozhodl v nějakém momentě si ten vlastní podnik založit. Šel jsi do toho sám? V té době, když jsem dělal ten catering, tak jsem zhodl okolo nás přes kamarád, jsem se seznámil s Moazem a nějak jsme se sedli a prostě měli jsme stejnou nějakou vizi, jakože to slyší toho podnikání a tak dále. A pak on mě navrhl, jestli bychom jako nedělali to spolu. Já jsem to odkyvil, protože to byl blízký mé duši člověk, takže podnikavý a tak dále. Tak jsme se plácli a jsme našli prostory, kde je teďka Queen a tak. Ale pak ty prostory prostě ten majitel nám je nedal. Dal je majitelovi. Kasimovi. Z toho jsme nebyli moc nadšený. To je život. To je život, to už je historie. Potom Moazov otec vlastnil kavárnu, restauraci v centru Brna, tam, kde byl kabinet huličů.
potom. On mi řekl, že zkusíme jakože přemluvit jeho otce, jestli by nám to nedovolil tady to udělat. A on to nám dovolil a jsme začali mít kabinet voličů na České. Frekventovaná oblast. Díky Mlázovi a díky jeho otcovi. Co si pamatuju, tak jste tam měli krásné velké výlohy, hned logo, byli jste viditelní z ulice. A jaké byly ty první dny? Neříkám provozu, ale museli jste to i nějak vybudovat. Šáhli jste do toho moc, nebo jste víceméně nechali původní raste restaurace a pak jen dodali dýmky? Víceméně jsme nechali to, jak tam bylo. Jsme plánovali nějakou tu údržbu a tak dále, změnit tam to. Ale bohužel žádné peníze jsme na tom neměli, tak jsme si říkali, OK, tak na to vyděláme. Ale jsme jenom dodali jakože vodní dýmky a z toho vznikl ten kabinet huličů. Největší jakože sales point kabinet huličů byl asi v tom, že v Leci je ta obrovská zahrádka. Že... Takže když ale ta přišla až později, pokud vím, ne? No ne, ona tam vždycky byla, ale my jsme museli to nějak jakože nachystat na to, protože kabinet huličů začalo fungovat tam, kde je od listopadu 2016, to znamená, že v létě 2017 jsme už měli zahrádku. Já si na ní pamatuju velice dobře, protože když jsem začínal s knížkou, tak šéfredaktor a Albatros, ta pobočka, pod kterou jsem to psal, tak byla v Brně a já jsem takhle jezdíval do Brna, si takhle sednout s šéfredaktorem a jednou jsme seděli právě na zahrádce kabinetu huličů a domlouvali jsme knížku. Takže ano, ta zahrádka byla super. To bylo nejlepší, když se posadíš a ty čekuješ kotičky, jak jdou nahoru, dolů. Tak jaké byly ty první měsíce kabinetu? Bylo to velké sousto a hodně jste se učili za pochodu, nebo to šlo víceméně hladce? Pokud nás poslouchají podnikatelé, které tomu trošku rozumí, tak řeknou, že nikdy to nejde hladce. Jak to chceš udělat? Byly tam nějaké takové prostě fuck-upy a problémy a tak dále, ale víceméně jako, že jsme to všechno zvládli. A hlavně za tu dobu, když jsem dělal cateringka různé, když jsem dělal v tom hodičtě, tak měl jsem už stálou klientelu, která začala za náma chodit už od dne nula do toho kabinetu huličů na České a v podstatě ty nám přinesli jakože ten první cash. Já jsem tam svého času strašně rád chodil, protože to bylo období v mém životě, které jsem hodně strávil v Brně na různých cestách, pařbách a tak dále a často, když jsme se s dýmkerskýma kamarádama tam někdy chtěli upíchnout, tak jsme šli právě do kabinetu, ať už dolů nebo na tu zahrádku. Já jsem tam na tom strašně cenil za A to, že v Brně to byl takový vedle Queenu, fakt jako pionýr toho, té vyšší kvality těch dýmek, nějakého většího výběru, ať už jako z dýmek samotných, nebo i toho tabáku. Akorát tam trošku dolezlo bylo to odvětrávání, ale taky, tehda to ještě nebylo běžné, ale měli jste tam plátno, měli jste tam konzoly, člověk se tam mohl zahrát, sledovat sport nebo cokoliv. Pak ještě karaoke jsme měli. Karaoke jste měli dokonce. Takže tehda na rok 2016-17 bylo dost odvážné a myslím, že to velice dobře fungovalo. Jo, jenomže v té době jako mladý podnikatel ještě jsem málo rozuměl financím. Jsem šel hodně na vnitřní motivace, vnitřní energie a podobně, víš co, jako a o penězích, o finanční stabilitě, jakože podniku jsem málo přemýšlel. Jsme reinvestovali hodně, takže no, nevím, to je prostě kapitola mého života, která mě hodně naučila a která mě hlavně seznámila s tak stolika lidma z české dýmkařské scény. Anebo prostě co si pamatuju například, tak ti tam dělal provozáka nebo hlavního dýmkaře Mikuláš Klokočka, velice zkušený dýmkařský akcovník. Jo, jako dobu s náma. Potom třeba lidi znají Saška, který je Alex Kutmenko. Teďka dělá dýmkaře v Ignisu. A nejlepší storka je v tom, že on tam chodil jako zákazník. Strašně skvělý člověk, jakože lidský. A jeho kamarád dělal u nás dýmkaře. On mi říká, hej, tady mám Saška. On sice nic neumí. On nerozumí vůbec dýmkám, ale je prostě strašně skvělý člověk. On mi říká, OK, tak jsme ho naučili dělat dýmky, ne? A jsme ho naučili dělat dýmky a prostě potom v nějaké době prostě stal nejlepším dýmkařem. Nejenom v kabinetu, ale já si myslím, že celkově v České republice. Nedávno jsem ho potkal v Ignisu, strašně příjemný člověk. No, v České republice kvůli tomu, že nejenom jakože umí dělat dobré dýmky, ale pro dýmkáře je důležité, jak umí se chovat s hostem, jak umí jakože mluvit s těma lidma, jak umí doporučit. Koncem konců ten tvůj skills je jenom 20% a ten zbytek je ten svůj soft skills, které umíš jako v gastro. Komunikace zákazníkem, 80% úspěchu každé dýmky, takhle to taky vysvětlou na školení.
a hlavně jak umíš se chovat, že jo, a jak umíš prostě vystupovat. Tak, přesně tak, a on byl taky jeden z těch nejlepších lidí na to a my jsme měli hodně dobré dýmkaře. Strašně jsou jako lidské lidi. Tak když jste měli v jedné z těch nejlepších dýmkařů, krásný prostor, všecko šlapalo, tak jak se stalo, že vlastně kabinet skončil? To bylo v roce 2018. Já jsem ještě před Českou republikou jsem studoval v Americe. Jsem studoval jeden akademický rok a to je jako něco jako Erasmus, ale pro středoškoláky. A kde tam? V Kolorádu. A já jsem tam studoval a tam v podstatě bydlíš u rodiny, že jo. Ta rodina, o které jsem bydlel, tak oni mě vzali jakože za svýho syna. I do teďka to stále máme, že jezdím jakože docela často. Já jezdím do Ameru častěji než do Turkmenistánu. Pro mě to jako má druhá rodina, jenomže v Ameru. Přijeli za mnou tehdy a v září 2018 přijeli za mnou babička a dědeček z Ameru. A my jsme projížděli s ženou a s babičkou a dědečkem jakože po Praze, jako autem, a to bylo jaro, jako všechno květlo a prostě sluníčko a jsem si říkal, tyhle, to je cool place to be, že bych chtěl se přestěhovat do Prahy, protože v Brně jsem cítil svou stagnaci jako osoba, která samostatně vydělečná. To znám. No, a protože v podstatě v Brně to bylo cool s tím, že každý mě znal. Třeba když jsem chodil po centru, tak mě minimálně 3-4 lidi jakože pozdravili. Já jsem myslel, že něco jsem v životě dokázal. A to tě strašně jakože máš takovou tu imitaci toho, že jsi jako cool boy, i přitom jakože v peněžence nemáš až tolik peněz. A kam vlastně dál, že jo, pokud si takhle v Brně jako získal všecko, úspěšný podnik, nějaký respekt a tak dále, tak co dál? A to bylo teda stěhování do Prahy. Jo, a potom jsem jakože přišel s tou myšlenkou za mnou a říkám, hele, budu jezdit jakože dvakrát za týden do Brna a budu dělat jakože ty svoje povinnosti a zbytek svých povinností budu dělat jakože na home office a na dálku. Což v dnešní době je samozřejmost, ale tehdy to ještě nebylo. Teda nebyl internet, auto. Jo. A on mi řekl, že OK, to není problém, že část mých zodpovědností veme, ale část jeho jakože zodpovědnosti na dálku jakože vemu já. A 1. září 2018 jsem se přestěhoval do Prahy. 2. října 2018 jsem se probudil a najednou mám zablokovanou bankovní kartu, zablokované sociální sítě a podobně a nemám přístup do kabinetu a tak dále. A potom jsem jel do Brna promluvit s Mlazem, co se stalo a tak dále. Prostě z toho vyšlo to, že mám trošku jiné cesty, jak pokračovat dál a máme různé názory na celkové podnikání. A ale místo toho, abyste to řešili během, tak to prostě pak takhle bouchlo. Jo, takže teď už rozumím tomu, že třeba když máš vztah, buď to s manželkou, nebo s přítelkyní, nebo s obchodním partnerem, nebo celkově s business partnerem a tak dále. Když se něco posere, nebo už se rozejdete, tak ne vždycky je problém jenom na jedné straně. Jo, i když jako ani jeden z nás nejsme andělky a máme svoje názory na ten život a celkově na podnikání, tak ta chyba je na obou stranách. I když dlouhodobě jsem myslel, že mě trošku jakože podělali, já si myslím, že mohla jsem si, že já jsem ho podělal a tak dále. To je historie, ale si říkám, že jako ve vztazích to je jako obou straně. Tak když tohle říkáš, uvědomil jsi tedy zpětně jako nějaké svoje chyby? Jo, samozřejmě. Nevím, jakože lepší komunikace, lepší stanovení, řekneme svých jakože zodpovědnosti, která každá strana to co dělá tak dále a hlavně všechno musí být černý bílém na papíře, na bílém papíře. Přátelské domluvy. Musí to být úředně ověřený, musí to být právník a tak dále, protože když přátelské vztahy nefungují, tak začíná fungovat zákon. Zákon, přesně tak. A to byla asi má jako největší chyba, kterou už... Že jsi to jako neošetřil. No, přesně tak, protože v Turkmenistánu u nás to funguje tak, že když dáš někomu ruku a něco slíbíš, to prostě funguje. Jo, takže nemusíš jako zbytečně něco řešit. A no, ale bohužel v dnešní době jako realita je taková, že zaplatit navíc toho právníka není vůbec špatný nápad. I samozřejmě, jakože chyba je na obou stranách. Já jsem strašně rád, strašně jsem vděčný Mlazovi za to, co se stalo. Za to celkově, že ten kabinet Hudiču byl
byl tam, kde je, a dodával takové ty hodnoty jako komunice a Brno a celé České republice a tak dále. Já jsem za to hodně vděčný. Já jsem vděčný ještě za to, že takhle se stalo v mém životě, protože kdyby to nestalo, tak možná v dnešní době jako neděláš Teo, Teo a tabák neexistuje, že jo. A to je skvělá návaznost na Teo, kvůli tomu, že v té době ještě nebyl žádné jakože Ofiko Dark Side nebo Ofiko Tangiers a tak dále. Takže jsme si říkali, ty vole, proč prostě neudělat vlastní tabák, který bude oficiálně Ofiko. A tehdy já jsem začal jakože zkoumat jakože první ty... Ještě v té době kabinetu. Jo, půl rokem před koncem své éry v kabinetu jsem začal dělat takové menší zkoušky, vařit to v kuchyni a podobně. Někdo vaří perník, jiný vaří tabák. Dávat to zkoušet našim zákazníkům, dávat to zkoušet našim dýmkařům a tak dále. A potom, jakmile řekneme jsem byl na volné noze. Co se stává, tak se stává nejen tak. To se stává jenom proto, aby se něco potom stalo. Všecko je tak, jak má být. Přesně tak. A prostě představ si, že jsi na situaci 2. října 2018. Máš nulu na účtě. 20. října 2018 musíš prostě platit za nájem, musíš něco žrát. Že? Víš co, já jsem chtěl do Prahy se stěhovat hlavně z toho důvodu, abych byl zase v té situaci, když mě nikdo nezná, já jsem nikdo a budu ještě. A budu to. A v té době musím se, v takové své situace musím se učit mnohem rychleji, než... To je jako, odesu. Když máš deadline, spoustě lidí se pracuje nejlépe 12 hodin, 24 hodin před odevzdáním čehokoliv. Jo, takže... Sám jsem jeden z nich. Já jsem taky. Takže jsem se začal hodně moc učit, hodně moc studovat, hlavně co se týče výroby tabáku a jak se to dělá, různé receptury a podobně. Začal jsem to zkoušet, protože já jsem chtěl to dohnat, co jsem už začal a ještě jsme dělali ještě vázy. Takže jsem už dělal vázy, ale oni neměli žádný název. Musel jsem tomu dát název a jsem měl vypsaný jakože XY prostě názvu od různých blbostí a tak. A tam jeden z nich byl Teo. A já si říkám, tyho, odkud mám tu Teo prostě tady napsaný. Já jsem vzpomněl, že třeba mi se líbí to jméno, to je mužské jméno, že? Mm-hmm. A to jméno má jeden ze synů Lionela Messiho, kterého já jsem fanoušek, protože taky started from a barn, jak on, a že prostě role model, jakože to je prostě vzor pro mě, jakože co se týče fotbalu a tak, a já jsem si říkal, no to každé jméno musí něco znamenat, tak jsem to vygooglil a to znamená jakože kamarád Boha, nebo protože Theos v řeštině, to je řecké jméno, Theos v řeštině je Bůh a Teo je v podstatě ten nejbližší k Bohu. A moje jméno, celé jméno, jako je Allahyar a v perštině to znamená to stejný význam, protože Allah, takže Bůh, Jar, to je jeho jakože přiblížený. Takže kdybych byl Řekem, tak já bych se jmenoval ne Allahyar, ale Teo. Čověče, takže to je osud. To je osud. Co bys řekl z dnešního pohledu, že vlastně kabinet huličů dal té české komunitě, nebo minimálně brněnské? Co jste tehdy dělali jinak než ostatní? No číslo jedna je v tom, že jsme měli úplně jiné stroje. Jakože tehdy, řekneme, my jsme změnili ten svět z toho, že dýmka není to Khalil Mamunka nebo klasická egyptská nebo jiná nějaká arabská a že to se dá udělat jinak a s jiným designem a může to být třeba celoskleněna. V té době ještě začaly být ty HMS a tak dále, takže my jsme prostě nakoupili kupu a už jsme nepoužívali Alobal, ale jenom HMS. Za druhý, ještě v té době jsme edukovali, ukazovali jsme lidem, co je černý tabák, jak se s ním pracuje, že to je lepší. Hodně lidi měli obavy s černým tabákem kvůli tomu, že jo, to mě zabije, to má hodně nikotinu a tak dále. My jsme říkali, ne, to je v pohodě, jakože tam můžeme udělat tak, že to vás nezabije, jenomže prostě má to lepší vydrž, dělat to bude to kouřit. Cítíš taky, že kouříš tabák? Přesně tak, no, takže jsme pomalu edukovali, snažili jsme se učit ty lidi, jakože co je dýmka, jak to správně kouřit. Používali jsme, řekneme, neklasické tabáky obecně, jako jsme používali hodně třeba fumary, jo, hodně DSK, hodně tangiersa jsme. A proto třeba i takové dýmkaři, jak Mikuláš Kokočka, tak, že jim se líbilo jakože tam pracovat, protože měli na výběr, měli docela dost na výběr a z čeho můžou jakože doporučit svým zákazníkům, že
Takže full legal. Full legal, no. A právě to je jakože jedna z těch hodnot asi kabinetu, že jsme naučili ty lidi, jak mají správně kouřit a co mají správně kouřit a hlavně... Dýmky. No, přesně tak. A hlavně v dnešní době, když přijedeš do jakéhokoliv podniku a pokud ten podnik nemá aspoň jednu příchuť černoty, tak všichni se nadávají na to, že je to na piču podnik, jenom kvůli tomu, že nemají černotu. Tak když si to vezmeš v jaké jiné zemi, snad kromě Ruska, Ukrajiny, Ameriky, máš prostě takovou síť dýmkerských podniků, ať už jsou to čajovny, dýmkárny, lounge, cokoliv, kde prostě si dáš tu černotu, kde přijdeš, máš výběr z různých dýmek, z různých korunek, dáš si světlý, černý tabak. My jsme v tomhle jako fakt jako světový unikát, bych řekl. Jo. Na to, jak jsme mali. Jo, přesně tak. A tady je nejvíc kuřáků na počet obyvatel. Myslím v Evropě. No, minimálně máme největší počet čajoven na jednoho obyvatele na světě. I dnes. No to jo, ale třeba když to porovnáš jakože s Německem, myslím, že Německo je mnohem větší, ale proto je tam jakože je spotřeba mnohem větší, ale když to porovnáš na počet obyvatel, tak oni nám mají takové vysoké procento kuřáků jako my. Ale oni zase mají tu výhodu v tom, že tam je hodně, řekněme, orientálních lidí. To jsi to hezky zaobalil. Zeptám se tě ještě tady k tomu tématu na poslední věc, ale kdo je kabrňák? No, kabrňák je zaměstnanec kabinetu. Já si totiž pamatuju, že v té době to lítalo sociálníma sítěma i ve vašem marketingu, že návštěvníci jsou kabrňáci, stejně tak jako zaměstnanci, a že to bylo úplně za mě krásné spojení, prostě kabinet holičů, Brno, kabrňák, a i to slovo existuje, jako tady musím smeknout, krásný marketing. Jo. A já jsem ještě, když jsem dělal ty lojální karty pro naše věrnostní karty pro naše zákazníky, tak hlavním na titulné straně byl Jošt, jakože ten, co máš ten, co máš u toho na české, ten kůň a s tím rytíři. Takže vyloženě kabrňák. Přesně tak, tak mám je taky kabrňák. Že... Ty už ses tady předtím hezky rozpovídal o Teu a to je taky další velká oblast, kterou teďka spolu prozkoumáme. Nějak si to navázal se svým koncem v kabinetu huličů, ale zkus mi nějak popsat, jak jsi vlastně začínal, protože dobrý, odstěhoval ses do Prahy, nějakým způsobem jsi byl ukončen v kabinetu huličů a povídal jsi něco o tom, co teď, dejme tomu nula na účtu, nájem se blíží, tak co jsi dělal potom a jak jsi vlastně k Teu došel? No, jsem si říkal, OK, tak jsem botníka založil. Tak protože jsem už začal něco dělat s tím tabákem a už dělal jsem nějaké ty váze a už měl ten název toho brandu, že jo, tak si říkám, že musím to vybudovat, protože jsem docela podnikový typ, myslím si. To znamená, já jsem potřeboval jakože se jen na rychlé práce, abych měl nějaké cash, tak jsem v té době měl 3 práce. Já jsem dělal kurýra v rohlíku asi myslím půl roku. Od listopadu až do jara 2019 jsem dělal kurýra v rohlíku. V té době ještě jsem pracoval v městu jako dýmkař. 2-3 měsíce pomáhal jsem Ivanovi. Ahoj Ivane. Ahoj Ivane. V té době ještě jsem pracoval v Woodhouse a jsem tam poznal taky jako skvělé lidi. Po večerech měl jsem jakože volnou chvilku, tak jsem buď četl jakože o celkově, jak se dělá tabák, nebo jsem dělal ty veškeré ty svoje laboratorní testy, hypotézy. Jsem míchal blendy, zkoušel různé příchutě, dělal jsem receptury a tak dále. A v červnu 2019, jak byla Ostrava v dýmu, tak jsme tam jeli představit už nějaký kouřitelný tabák Teu. A tehdy, přiznám se, my jsme měli stánek hnedka vedle Resolutiona. A v té době Resolution začal vozit elementy. A musím říct, že my jsme měli větší frontu než oni. I když náš ten stage prostě vypadal dva IKEA stoly a prostě low cost dýmky a tak dále. Na to si pamatuju, jsem tam chodil pokuřovat mojito a California Peach. Jo. Takže nějaké kouřitelné tabák jsme tam dělali, ale ty začátky byly hodně, hodně těžké a kdybych třeba věděl, co mě jakože v budoucnu čeká, jak je to byrokraticky složitá věc, nebo celkově jak udělal tu výrobu a tak dále. O tom si ještě popovídáme. Tak OK. Takže bys do toho nešel znovu? Asi ne, abych řekl to, že třeba
jsou x, y projektů, které nepotřebují tolik počátečných investic, nepotřebují tolik, řekneme, času, a v České republice jsou pro jiné, řekneme, oddělení podnikání nebo druhý podnikání jsou lepší podmínky. No, řekněme třeba něco jako IT nebo ještě něco. Kasino, bordel. Jo, to je skvělé podnikání taky, že show park do teďka existuje stále, že... A taky se tam kouří. Přesně tak, jenom jsem tam nebyl. Nevím, jak se to tam... je možná dobře, já tam taky nebyl. Nevím, jak se tam kouří, buď dobře, nebo ne. A jaký byl tvůj první produkt? Začal jsi hned s tabákem, nebo jako první si vystřelil vázy? Pokud si pamatuju, myslím, že to byly vázy. Jo, to byly vázy. Tak o vázách se už vědělo, takže v podstatě jsem dělal zatím jenom vázy, tak vázy přinášely ty peníze do firmy. Jo, to je proč jsi vlastně s nimi začal, protože to byla nějaká rychlá obrátka. Jo, jo, já už nějaký jakože nějaká ta brand identity skrz ty vázy už tam byla, že ty lidi začali nás jakože o nás vědět a tak dále. A potom přišel ten tabák, kouřitelný tabák a černota. Čím bys řekl, že jsou tvoje vázy unikátní, nebo vlastně s jakou myšlenkou si je tehda vytvářel? Protože samozřejmě měli jsme kraftky, v té době vlastně ještě iSmoke tuším nedělal vázy, dneska už ano, tak... Tvé tvary i jako třeba zpracování byly docela originální, tak jak jsi na to přišel a proč jsi vlastně chtěl začít dělat ty vázy? Tak celkově naše vize, jakože TA, je to When Ambitions Meet Traditions. Znamená, že já jako osobně, jako já člověk, já respektuju historii, jakože odkud ty dýmky pocházejí, odkud já jsem přišel, z jaké pouště nebo prdele jsem vyšel, a já respektuju ten svět, který byl do nás. Jenomže teďka je 21. století a musíme dělat věci jinak pro novou generaci. Ta nová generace chce něco víc, chce něco jiného. Jako nechce mít ty vázy, které jsou oldschoolový, bohemský a tak dále, se zlatem vevnitř a tak, víš, takových těch klasických arabských stylů a tak, takže ty lidi to nechtěli. Já jsem navázal to pro novou generaci českého dýmkaře, takže jsme dělali evropský styl, řekněme moderní design, ale se sklárnama, jako s ruční výrobou, ručně foukané sklo, a to ručně foukané sklo v podstatě on je unikát. Každá váza, i když má stejný tvar, má stejnou optiku a tak dále, stejnou barvu, tak nikdy nebude stejná. Prostě nějaké ty křivky budou prostě jiné, protože to je ruční výroba, to člověk, ten sklář, to prostě ručně nabere a ručně to fouká, to dělá všechno jakože handmade, víš, a přidává to tomu svému řemeslu takové to srdíčko, a to české sklo je v podstatě těžší a tvrdší než klasické sklo, jakože ten low costový, jo, a tak, no. A kde jsi vlastně s vázama dnes? Jakou část třeba biznisu v TEU zabírají vázy a jakou část tabák? Rok 2021 byl pro nás jako docela takový zajímavý, protože my jsme dávali velký akcent spíš tabáku černému, protože my teďka chceme dělat i světlotu. A to jako ta světlota bude rovnou v mixech, jo. To bude rovnou pro ty lidi, které třeba jedou na chatu a koupí někde, prostě, nejsou to jako vyložené dýmkaři, prostě mají doma dýmku, nebo prostě chtějí s kamarádem. Hardcore dýmkaři, tak. Chtějí prostě s kamarádem, mají doma, jak říkají, vodnici, tak si to zkusí a tak dále, tak prostě nechcejí lámat s tím, hele, co má namíchám broské v brusinku nebo ještě něco, tak to už budou rovné mixy, prostě on veme, to sáčko, bum, a prostě nesere nic, jo, větší tepelný odolnost, a hlavně, aby když třeba dává si ty panáky, tak ať ta dýmka mu nezhorší a podobně. Takže pro tu klientelu, které není hardcore dýmkaře, ale které mají rádi dým, jak chutná, minimální bas a tak dále. Tam v podstatě bas ani nebude. Jo, tam bude jako... Prostě tabák pro věřinka. Evropské dýmkaře. Jo, tak a tak, no. A bohužel ještě to, že sklárny měli docela plno tento rok. Rok 2021, tak jsme nemohli udělat jakože objednávku u nich a tak dále, aby udělali pro nás ty vázy a tak, ale... Takže vázy v minulém roce nebyly, nebo jenom minimum kusu? Minimum kusu, ale na konci v prosinci jsme naskladnili vázy řezaného sklo, takové premium, jsme to dělali s Cezarem, které jsou vyložené řezané, zatím máme jenom dva typy váz. A ty... Cezar vlastně vyrábí i pro iSmoke, ne? Ty vázy jsou jako za a kurevsky drahý, kurevský těžký,
a kurovsky hezky. Většina těch váz, které jsme vyrobili, tak vzal ukazovat. Takže si dal vlastně 3 kurevské důvody, proč si tvoje vázy koupit. Těžká, krásná a drahá. Jo, jo. No, jako ta drahá je spíš spojena s tím, že to je prostě ručně vyrobené sklo. A to se lidi naučili už oceňovat, že jo, za ty roky. No jo, a hlavně jako, že prostě to je dobrá investice, prostě vydrží ti jakože déle a tak dále. Víš. A hlavně, když máš dýmku za 5000, tak prostě nemůžeš mít jakože vázu za 500, že jo. Prostě si dej něco jako cool. A protože dojdou za tebou kámoši domů a řeknou, ty vole, kámo, co tady máš? A si řeknu, no ty vole, to je prostě český výrobek, kámo, z českého skla a tak dále. Od pana Turkmenistance. Jo, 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 ale jak říká jeden můj kamarád, že já jsem víc Čech, ty vole, než některé Češi tady. No. Ty už si popsal vlastně pár starostí, které provází nejenom výrobu tabáku, ale i dýmkerskou firmu jako takovou. A to byly třeba ty velké počáteční investice. Na jaké třeba další překážky si během budování firmy narazil? No, byrokracie je jedna z nich, že jo. Tak prostě různé papíry musíš doložit, různé takové ty evidence musíš udělat a tak. A hlavně největší prdel je v tom, že potom musíš celníkům vysvětlovat toho, co je dýmka, jak se z toho kouří a jak vypadá tabák a podobně, víš. No, třeba to, že musíš mít a odpovědného zástupce, protože výroba tabákových výrobků, jako potřebuješ mít na to školu nebo experience, nebo zkušenosti. A většina těch odpovědných zástupců jsou zaměstnaná, no, řekněme, těch odborníků je zaměstnaná ve Philip Morrisu, že? Protože obrovská firma v Kutné Hoře, která prostě má obraty, bambiliony. Ne, no, sekaj to. A, no, a oni mají různé právnické, jakože smlouvy se svýma lidma, pracovníkama, které jim zakazují pracovat nebo spolupracovat s jakoukoliv firmou, která je plátce spotřební daně. Jo, jakákoliv firma, která plátce spotřební daně. Což je i chlást, což je doutník, chlást, tabak ke kouření, jako dovodní dýmek a podobně. Jo. A naštěstí nám se našlo jako na jednoho člověka, který jakože byl docela free a dokázal nám s tím pomoct, jakože mít, vzít ze sebe jakože tu odpovědnost. Takže to vlastně můžeme představit jako toho garanta, když chceš zakládat dýmkerský podnik, tak někoho, kdo má to gastrovzdělání. Přesně tak. Jo, přesně tak. Ale to je poslední člověk, který jsme našli v České republice, takže pro ty lidi, kteří chtějí založit další továrnu na dýmky, tak zkuste, no. Jak to máš třeba s dodavateli? Samozřejmě i já to znám, struggle, dodaj špatně, dodaj pozdě. Jaké máš s nima obecně zkušenosti, ať už třeba ti, co ti dodávají listy, melasu, či aromatizátory, cokoliv? No, řeknu třeba takhle, za poslední 2 měsíce glycerin se nám zdražilo 25%. 25%. A letos to jenom poroste. Třeba cukr, který máme, tak cukr se dělá, bereme od českých dodavatelů a glycerin taky. A tabák jede prostě mimo Evropskou unii a tak. Ale jakože pracujeme s distributorama, které dováží to do Německa. Jenomže třeba jeden z těch fuck-upů z dodavatelů se nám stal teďka nedávno v září. To, že proč byl hodně velký výkyv té výroby naši, protože abys mohl dělat jakože tabák do vodních dýmek, tak musíš jako celnímu úřadu říct, jakože kolik za rok přijmeš a kolik z toho uděláš jakože hotového produktu. A dát na to zálohu na spotřební daň. Přesně tak, 1/12, jo, a to jsou docela jakože pěkné peníze. A my jsme třeba na začátku 2021 jsme řekli, OK, jakože přijmeme 50 kg suchého tabáku a z toho uděláme 300 kg jakože kovaného tabáku. A už v červnu 2021 jsme v podstatě byli na maximum. Jsme v podstatě všechno už vybrali, takže jsme museli jakože požádat o novou, jako řekneme, licenci, nové povolení. Jsme to požádali a jsme jakože zvětšili na velký objem, což je 600 kilogramů suchého tabáku a 4 tuny kolkovaného tabáku. Z toho jsme dali tu zálohu 1/12. Docela pěkné číslo, které nám leží teďka na účtech, co celá kolem mín než 500 000 korun. To je fajn. No, jasně. No, jako takhle, nejsou to miliony, je to pod tím, ale určitě, když ti tohle leží zmrazené na účtu, fajn to není. Ano, docela smutné to je.
A potom třeba, když ten člověk, který nám musel vydávat to povolení, tak na 2 týdny odjel prostě na dovolenou. Takže 2 týdny já jsem čekal na to povolení. A bez toho jakože nemůžu vyrábět, víš, protože to je ilegální. Takže 2 týdny, to jako OK, po 2 týdnech on nám dal to povolení. Tak jsem jenom tehdy jsem mohl přijmout jakože ten suchý tabak. A ten dodavatel posral tu dopravu, takže 3 týdny... To on měl slibovaný, že dojde to za 7 dnů, protože to jede z Evropské unie. A to šlo, ta doprava místo 7 dnů šla měsíc. Jo, takže 2 týdny, pak ještě měsíc, pak ještě to ještě děláš, jo. Takže jsme měli výkyv a shortage takový jakože v tabáku. A celkově v našem rozpočtu jsme měli takový měsíc a půl, no. Což je... Nic moc. Což je nic moc, jakože pro nás. To nám hodně jako... Zpomalilo. Skurvilo a zpomalilo tu výrobu a celkově naše jakože finanční, řekněme, stabilitu a tak dále. Jako, hele, tady se musí říkat o fuck up. A to je jeden z fuck upů, který prostě nám nastal. I s tím, že já bych to mohl nějak ovlivnit. Že jo, protože... To je ta největší bezmoc potom, že jo? Přesně tak, a proto jsem byl tak nasraný na to, že prostě ty i úřednici a prostě ten dodavatel moc nepřemýšlí o tom, jakože ty jsi v té nouzi, jo. A úředníci jakože o tom nepřemýšlí až v té době, když prostě nezaplatíš čas to DPH nebo daň z příjmu, že jo. To hned zavolají. To hned zavolají, pošlou exekuci nebo a tak dále, víš, a to je trošku nehezky. Jako v tomto státě. Jako my, jako podnikatelé, to jsou ty lidi, které dávají... Odvádí ty největší daně. Přesně tak, ale ty dávají ty pracovní místa a tak dále, jo? Že přináší ten nějaký vliv ekonomiku a tak dále. A třeba já jsem se spoždil na nějakém to placení, buď to DPH nebo ještě něco. A celní úřad to furt kontroluje každý měsíc, víš, jestli máš to, protože ty jim musíš ukázat, že jsi finančně stabilní. A když čekoval jakože naše paní z celního úřadu, že na DPH, si myslím, že my jsme byli několik dní, 5 dnů nebo 10 dnů později, jo, jsme prostě to nezaplatili včas. A už začala jakože říkat, že může nám vzít povolení a tak dále. Já jsem jí tehdy napsal takový hezký e-mail, že vy mi tady jakože říkáte o tom, že jsem nás zaplatil řekněme 45 tisíc na DPHčku, přitom za půl roku pomocí naší firmy jsme vybrali na spotřební daně víc než 1 000 000 a potom žádná odpověď. Potom ta paní jsi byla... ukázal, jak je to absurdní. A potom ta paní byla strašně milá s náma a tak dále, protože já jsem jí ukázal, že hele, já vytvářím trošku jakože jinou hodnotu pro, řekneme, český stát a pro české hospodaření, než ty mi teďka budeš nadávat za to, že jsem nezaplatil, řekneme, 50 tisíc na tom DPHčku, jo. A samozřejmě, jakože, že jediná možnost, proč jsme, řekneme, na spotřební daň vybrali tolik, tak to, že nám lidi věří a české komunice si líbí naše produkty, za to jsme hodně vděční, že jako náš brand má nějakou váhu a že lidi nás mají rádi. Takže za to velké díky všem našim odběratelům, za to, že kouříte naše produkty. No. Prosím. Kdybys měl srovnat vlastně svůj tabak, Teo, na začátku, když jsi nejdřív dělal ty produkční várky, potom jsi měl první kolkované várky a Teo dnes, tak změnilo se hodně? Já třeba nedávno jsme dělali reblending. Reblending znamená to, že my jsme dělali z Burley Oriental Virginie, ale pocházeli z jiných zemí než teď. Ale teďka děláme taky z Burley Oriental a Virginie, jenom se tam změnili poměry, změnil se kat, změnili se odkud ty tabáky pocházejí a tak dále. A to jenom z toho důvodu, že jsme chtěli to vylepšit, celkově tu chuť a lepší stabilitu, řekneme, toho tabákového listu. A proto jsme udělali ten reblending. Určitě, jako víš co, říkám, co je to dnes, tak za půl roku to bude úplně jinde, že jo, protože my se vzděláváme taky everyday. To je právě i dobré brát jako v potaz, že když jako takhle postupujete, takže ten tabák vždycky nebude chutnat stejně, že jo, že tam je nějaký postup. Jako jo, měl by chutnat jakože jenom lépe a lépe, jo, a proto my jsme strašně vděční našim zákazníkům, které nám třeba řeknou, hele,
že napíšu třeba konstruktivní kritiku, nebo té kritiky jakože za ty léta bylo dost a my jsme jenom díky tomu feedbacku jsme dokázali jakože věci změnit, nebo na něco nás upozornili, jakože naši odběratel a tak dále. A jsme na tom zapracovali, na tom feedbacku a jsme udělali to, co po nás chtějí. Já vidím tu přidanou hodnotu naší české komunity, že některé lidi prostě napíšou, hele, to je na piču. Někde na forech je třeba, hele, to je na piču, já jsem to zkoušel. A když jsi to zkoušel? Hej, před rokem. Jo? Kde? No tam někde, to v prdeli, od někoho a tak dále. A jak se to nabilo? Nevím, jestli to napomínám. Vlastně je rozdíl mezi kritikou a konstruktivní kritikou. A proto, a třeba jakože některé lidi píšou jako A4, jo, feedback. Jako tady to bych změnil teda. My ty lidi žerem. Když nám napíšou dobrou kritiku nebo nějaký ten feedback, jako který je fairový, víš, které napíše co a jak a tak dále, tak v podstatě my jim řekl, OK, to možná je naše chyba, my vám posíláme novou várku prostě zadara a zkuste to, jakože jestli to je lepší nebo ne. Víš, a většinou jakože se snažíme být jakože proaktivní k tomu zákazníkovi, aby on se cítil za A lépe a za B, že na ní, jako on má nějakou váhu, tak jo, má velkou váhu u nás v našich očích. A všechno v podstatě, co děláme, tak to je jenom kvůli tomu, aby naše zákazníci byli spokojeni. Třeba aby dýmkaři v podnicích měli z čeho míchat a proto jako většina těch příchutí, my jakože se ptáme, jakože co teďka pro toho dýmkaře je docela důležité, co bych chtěl. Jo, třeba, proto třeba French Kiss byl dobrý a je stále dobrý kvůli tomu, že byl nějaký problém s Tangiers and Leviathan a podobně. Hodně lidí mají rádi levanduly. Jo, proto jsme řekli, OK, tak French Kiss je super. A to byla jedna z těch myšlenek. A hodně věcí, jakože co testujeme, tak beta verze, tak my testujeme s našima, řekneme, známýma dýmkařema, které pracují v, já bych řekl takhle, v topových podnicích České republiky, které mají určitý svůj vliv a svoje slovo a které mě znají hodně dávno a nemají ani strach jakože říct jakože všechno na rovinu. A já to strašně jakože zbožňuju, protože... Testovali jsme takhle i spolu. Přesně tak. A proto jakože to je důležitý, ta férovost. Jo, a ta otevřenost, protože v případě, jakmile naše firmě bude takhle dařit, tak my dokážeme, jakože řekneme, sponzorovat jako různé akce jakože na lokálním trhu a třeba jako i na slovenském trhu, kam teďka chystám a tak. No. Teďka si tak lehce zaplul k těm experimentům a mě by zajímalo v rámci těch jako experimentů, míchání příchutí a tak dále, tak jaké šílenosti jste vymysleli? Co si já pamatuju, tak jsem zkoušel syrový popcorn. Jo. Syrový popcorn, slanina, potom Swiss cheese. Jo, ten byl, sír, ty vole, to bylo hnus, to si pamatuju, jsem zkoušel Mladé Boleslavy. Jo, sír z plísni, teďka jsme naposled zkoušeli bazalko, rozmarín, fennel. Fennikl. Fennikl a tak no. Jako my jsme jenom chtěli ukázat to, že hele, umíme to. Ale taky kolikrát si dáš grilovaného lososa od VTOčka třeba. No to jo. Jenomže oni nejsou jakože nejsou primárně ty příchutě, které přinášejí cash. Ty nejdou, jasně. Jo, ale že prostě docela zajímavý to mít. Jo, a my takových příchutě budeme časem mít víc, aby prostě ty jako dýmkař trošku změnil svou paletu, kterou máš v puse. Jo, nemůžeš furt kouřit jenom ovocné. Citrusy, dýmky. Sladké. Jo, a největší náš challenge je dělat prostě kyselý citrus. Kyselý, které bude primárně prostě kyselý. A to je hodně těžké, protože nejenom musíš jako vybrat dodavatele aromat. Který ale, je správně kyselý. Přesně tak, ale musíš tam sám pohrát s tím, jako s tím složeným a přidat tam něco navíc, co nedodává ten dodavatel. Což jsem měl opravdu kyselo, tak Blackburn dělá edici Shock. Jo. A jsem měl šok, lemon šok, tuším, nebo karn, teďka nejsem jistý. A to bylo tak kyselé, že jsem to po 2 korunkách poslal dál, protože to se nedalo. Jo. Já osobně mám rád kyselé příchutě. Já tež. Jo. A dobré kyselé příchutě ne až tak moc jako na trhu. A mě to strašně baví, proto já chci udělat jakože různě ty soury. Jo. Za mě nejlepší, co si pamatuju, tak byl Social Smoke Japanese Yuzu. To je opravdu krásně kyselé, výborná věc. Jak vlastně je náročné, a už si to tady několikrát zmínil, uvést novou tabákovou značku na trh? Ten proces bude určitě šílenost, co aspoň já si pamatuju, tak vím, že musíš tabák, teď si nejsem jistý, jestli při dovozu, nebo i při výrobě v tuzemsku, registrovat na ministerstvo zemědělství.
SZP. Potravinářská inspekce. V podstatě v Evropské unii existuje EUCEK. Přes určité webovou stránku aplikace musíš tam nahrát, z čeho se ten tabák dělá a jaké má vlivy třeba na oči, na uši a na celkově hazardous. A to všechno musíš nahrát a pak jakože můžeš to prodávat. Ale to se možná trošičku předběh, takže samozřejmě na počátku si musíš sehnat suroviny. Nebo ještě předtím, než začneš schánět suroviny, už musíš řešit tu legislativní stránku, jinak si věci třeba jako tabákový list nedovezeš. No takhle, většina těch dodavatelů nechce s tobou komunikovat, pokud nemáš DIC, VIC. No, pláce DPH. Přesně tak, tak to je číslo jedna. A číslo dva je, prostě musíš řešit tu byrokratickou stránku se svým celním úřadem, už jakože předtím, než máš ty dodavatele, protože to nějakou dobu trvá, ale většinou oni potřebují vědět, jakože odkud ten tabák, ze kterého celního skladu půjde. Takže jo, dobrý mít dodavatele a potom jakože řešit tu byrokracii. Můžeš začít vyrábět bez toho, aniž bys měl celní sklad, nebo je to absolutní nutnost? Protože vím, že to sebou nese taky velké finanční nároky. No, tam řešíš spíš daňový sklad. Protože ten tabák, jakože hotový s koukem, tam skladuješ a tak dále, tam děláš. Takže ne, musíš mít ten daňový sklad pořešený first of all a potom můžeš dovážet jakože ve velkým. Tak. Takže jaký je vlastně rozdíl mezi daňovým skladem a celním skladem? A celní sklad je v podstatě tam, si doveze už jakože tabák ze zahraničí, hotový. Kde to v podstatě polepíš a prostě už tam jakože skladuješ. Ale v daňovém skladu tu nejenom přijmeš různé suroviny suchýho tabáku a tam už děláš, jakože vaříš, řekneme, ten tabák a tam i skladuješ. Takže ten daňový sklad je automaticky celní sklad, je daňový sklad. Ale pokud jsi jenom dovozce, tak potřebuješ mít jenom celní sklad. Takový sklad musí být monitorován? Kontroluje ho pravidelně celní správa? Jo, samozřejmě. Potom máš ještě různé evidence. Každý měsíc podávám evidence na celní úřad, kde píšu, kolik suchého tabáku jsem použil, kolik kolku jsem nalepil, kolik kolku mi zbývá, potom kolik hotového produktu jsem udělal, a jaké to má batch number a podobně a tak dále. Jenom bych se rád vrátil právě k té výrobě. Dobrý, takže plácnu, sám si říkal, že už je to dneska v podstatě nereálné, protože neseženeš garanta. A kdyby si chtěl začít vyrábět tabák, tak nejprve potřebuji komunikovat s celním úřadem, najít si dodavatele, mít teda firmu, být plátce DPH, aby jsme vůbec komunikovali. Suroviny dojdou jednoho krásného dne a na to budu mít peníze, což teda tohle je finančně náročný biznis. A potom, jakmile tohle mám, tak v té době už musím mít i ten daňový sklad, kde to uložím, a v tom daňovém skladě vlastně začíná ta výroba. Jo, přesně tak, ale předtím musíš vědět tu recepturu. Musíš vědět, jak to míchat a tak dále. Tak, to jsou právě ty experimenty, četba a tak dále. Jo, jo, jo. Případně, když máš štěstí, znáš někoho, kdo se v tom vyzná nebo to dělá. Přesně tak. Jo, prostě půjdeš za tajem a řekneš, ale já mám nápad na nějaký svůj produkt a my si uděláme OEM-ko. Nebudu s tebe samozřejmě lákat, jaká je receptura, to je výrobní tajemství, ale z čeho se vlastně tvůj tabák skládá? Protože vím, že důležité jsou samozřejmě poměry, ale co vlastně tvoří tabák Teo? To je blend třech listů, což je Burley, Oriental a Virginia. Burley dodává jakože tu kotinovou tu složku, jakože ta síla, a Virginia v podstatě má nejvíc v sebe cukru, tak ona je taková jako lepidlo na sebe. Savost má velkou. Přesně tak. A Oriental pro nás, jak jsem říkal, One Ambitions, Meet Traditions, jestli pamatuješ, tak první nachla dělala čistě na Oriental, protože Oriental, ta udruda, se pěstuje v Turecku, na Balkánech a přímo v těch zemích, prostě kde to začalo. V Indii, myslím taky, jakože se pěstuje Oriental. A v Iránu. Jo, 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 takže od tam se to začalo a proto Oriental je docela skvělej. A proč ta nachla stará byla tak skvělá, že on má docela velkou cukrovou složku, že docela dobrá savost, ale i má v sobě nikotin. Takže třeba ten nikotin v našem orientálu má stejný procento nikotinu, jak třeba ten Burley. Z jakého důvodu je třeba pro tu další produkci důležité, kolik ten list v sobě obsahuje cukru? Kvůli tomu, aby za A byl hodně tepelný, odolný, a za B ta savost.
prostě on na sebe jako lepidlo prostě bere ty aromata a hlavně Oriental dodává takovej ten aftertaste toho tabáku. Víš, že to je jako, že nekouříš jako něco bez nikotinu, kouříš fakt tabák. A proto třeba po 45 minutách po hodině máš takový větší ten aftertaste toho tabáku. Peníze, chceš cítit, že kouříš tabák. Jo, ty platíš peníze za tabák. Že, tak měl bys jako kouřit tabák. Jako respektuje veškeré ty netabákové věci. Mají určitě svou klientelu, ale my jsme kvůli tomu, že jsme začali, řekněme, s těmi Dark Sliderama, tak jsme zvykli jakože na ten aftertaste po nějaké době. A hlavně pro nás bylo hodně důležité v tom reblendingu, protože my hodně, když jsme experimentovali s listama, tak existuje jedno pravidlo. Pokud to dokážeš kouřit sám, ten blend bez aromat, tak to je skvělý blend. Jo, a ten blend, který používáme teďka, já ho můžu kouřit klidně i bez aroma, protože on dodává takovou tu jemnou tabákovost, čokoláda, trošku karamelu. Takový doutníček. Ano, ano, ano. A ty to bohatě poznáš, taková sladěoučka, jemňoučka, víš? A tehdy jsem řekl, OK, tak na ten blend, protože on už sám takový jemný dodává takové ty podtóny, skvělé aftertasty, tak na to můžeme navázat ty aromata. A to bylo pro nás jakože důležité. Takže dobrý, máme listy, sám si říkal, a je to už takové tradiční, používáte glycerin, tedy od českých dodavatelů a nějaká ta aromata. Aromata jsou od českých dodavatelů nebo zahraniční? Ne, jsou německé aromata, které vyložené jsou udělány pro tabáky do vodních dýmek, protože mají trošku vyšší level toho, řekneme, botvaru. Tepelně odolnější. Mnohem tepelně odolnější a pomalejší, jakože v tom vytrácené té příchuti. Teďka už nějakou dobu řešíme americké příchutě, protože mají taky vynikající příchuť, třeba blueberry a granátové jabka, ale oni zase chtějí trošku jinou kvantitu a za B ta cesta něco stojí a potom... Ale my do toho půjdeme stejně, protože to je prostě jedinečné granátové jabko, to je jedinečná borůvka, jo, která je prostě... Není na trhu. Nevím, s čím porovnat, třeba blueberry 2005, jestli zkoušel. Znám. A nebo nejlepší granát, OK, možná má Severny. Nebo Alphacar taky měl dobrý granát a stále možná má. I Blackburn má super granát. A ten navazuje přímo na ten granát, který jakože je true granát. Dobrý, takže vlastně můžeme říct, že Teo se skládá z blendu tabákových listů, Virginie, Orientalu a Berly, do toho máme nějaký glycerin, k tomu aromatizátory. Co ještě tvoří tabákovou směs? Používáme cukrový sirup, který je vyráben v středočeském kraji. Což je v uvozovkách ta melasa za tebe, nebo používáš melasu a k tomu ještě cukrový sirup? Ne, to je ta melasa. A hlavně ten cukr je hodně důležitý na tom, protože on je přímo zodpovědný za tepelnou odolnost. Nejenom cukr v tabákových listech, a i cukr jako melasa. A je to skvělé, že ten cukr jakože máme od dodavatel ze středu českého kraje. A když teda třeba to je... Podpora lokálních farmářů. Jo, a když tam jakože jedu pro to, tak prostě to je stará budova jako ze začátku 19. století, jo. Cukrovar. Jo, prostě cihelný cukrovar. A to je jako ta historie, ta energie, víš to. Já říkám, wow. A teďka prostě dáme tady tabák do vodní dýmek. Teďka stranou, jestli je to bio, eko nebo jakákoliv další tahle věc, ale používáš třeba konzervanty do té? Ne, no to pokud to vymeš takhle, nejlepší konzervanty jsou glycerin a cukr. Přemýšlel jsi, že bys třeba někde vyzkoušel i blend na medu? Protože třeba Social Smoke americký se pyšní tím, že v jejich blendu je ten med. No já si myslím, že... Ale je to drahé. To jsou velké keci. Protože med teoreticky nemůžeš používat kvůli tomu, že za A nemůžeš zaručit to, že každý rok bude mít stejnou... Jako klimata se mění. Jo? Jasně, vždycky ti přijde v jiném časovém úseku jiný produkt. Přesně tak. Takže proto... Některé kecají, že používají med a koncem konců oni nepoužívají med, protože za A nemůžou zaručit ty vlastnosti toho medu, že budou rok od roka stejný. Za B med má svůj aftertaste, jo, třeba květinový med nebo nějaké lesní, jo. Takže proto my ani do baklavy třeba nedává se med. Když jdeš na průmyslových objemech, tak ani tam nepřidává se med, protože ten se liší. A ty nemůžeš jakože mít něco, co se liší každý rok. Chápu. Takže když jdeme postupně tím procesem, tak samozřejmě máš listy, tam si upravíš kat, nějakým způsobem proseš, pokud potřebuješ, tak promiješ, nepromiješ a pak se to vlastně míchá s tou směsí. Jak dlouho třeba
tabák toho odpočívá, než je v podstatě ready ke kouření. Co celá dva týdny? Bez jako, že se nejlépe nasákla melasa, řekněme, do těch listů. A furt... pak to velkým poukrem mícháš. Jo. Teďka my jsme nakoupili takové ty automatické míchačky. Takže časem ta trvanlivost té příchuti a celkově jakože síla těch aromat bude větší, protože ten stroj jakože to míchá každé 2 hodiny. Během 14 dnů prostě každé 2 hodiny se to promíchá. Takže ty jsi správný velkostatkář směrem k automatizaci, efektivitě. No jasně, ale jako teďka ty ceny energie nám docela zlobí. Ono, jak už tady zaznělo, jak je proces výroby náročný, všechna ta byrokracie, finance a tak dále, to mě přivádí k otázce, proč je tedy v Česku tak málo výrobců tabáku legálního. Což v podstatě jsme si odpověděli teďka během těch 10-15 minut, ale napadne tě ještě něco? No, i když jakože ta situace na trhu rok od roku jakože se zlepšuje. Na legálním trhu. Jo, jsou tady větší víc dodavatelů a tak dále. Největší problém je tady v tom, že tady není taková kupní síla, jak v Německu třeba. Za rok 2020 legálního tabáku na trhu bylo jako 20 tun ročně a v Německu je to 2000 tun. V Německu to je víc o penězi. Tady spíš to je víc o srdci. No. A tam jim to půjde taky dohájet tento rok, no. To je ano, ale ten trh jakože v České republice legálně je docela malý a ta kupní síla je docela malá taky, protože OK, dobře známe ten šedý trh a každý člověk v České republice nám tak jakože nerostou platy, že? Takže člověk může třeba za 2000 koupit něco navíc, než jakože za kolkovaného produktu, tak on zvolí jako nekolkovaný produkt. A proto my jsme strašně rádi za to, že nás lidi podporujou a že mají taky to srdce jakože v tom, že Teo je skvělý, rádi podporujeme náš trh a tak dále. Takže dejme tomu souhlasit s tím, že tady není tolik výrobců legálního tabáku, protože byrokracie, protože finanční náročnost a nízká kupní síla plus nějaká ta buzerující legislativa. Jo, a tady není jakože... Tak Česká republika je v podstatě řeší jeden velký problém, což je kapitál. Jo, a my nemáme nejlepší ekonomiku a bohužel třeba i když se díváš na naši inflaci, tak ta inflace je dovážena. Ta inflace v podstatě se zvětšila jenom kvůli těm energiím, které jsou větší, které jsou dovezeny. Jo, kvůli zemnímu plynu, který je dovezený, kvůli jiným produktům, které jsou dovezeny. A prostě Česko je jako maličkej trh, který všechno, každý ty věci jakože ovlivňují. A nejenom jakože ceny nemovitosti nebo minimální sazba České národní banky má na to má vliv na inflaci. Dneska už jsi schopen to posoudit. Kdyby někdo opravdu chtěl začít vyrábět tabák, tak z tvého pohledu, kolik musí v peněžence? No, zase záleží, jak dlouho může palit cash na vývoj své receptury a tak dále. Jo, ale minimálně to stejně stojí, když chceš otevřít jakože dobrý lounge. V dnešní době, protože v dnešní době nemůžeš jenom koupit ziky, jakože ty židly a nemůžeš v dnešní době otevřít prostě normální lounge, musíš být nějaké vynikající, že? Takže víceméně třeba v nějakém rozmezí několika milionů. Já bych řekl 2 až 5, protože podívej se, teďka nám leží třeba 500 000 jenom na... Musíš být na ty jistiny. Přesně tak. Musíš mít na jistiny, pak musíš mít určitý cash na to, abych mohl kupovat ty kolky. Třeba by se hodili i zaměstnanci nebo stroje. No, přesně tak. Případně sklad, přesně jiný tak. Než daňový. Jo, ale jakože jediné, proč jsem přežil jakože a dokázal jsem to, je za a velká podpora mých kamarádů a velká podpora, no hlavně i mé ženy, a velká podpora našich zákazníků. Jo, že jsem viděl, jak oni to vnímají, že prostě mi napíšou jako feedback, že prostě mi řeknou, třeba to strašně dobře vidíš na různých akcích, Ostrava v dymu, dýmka na kopce a tak dále, že ty lidi říkají, no a proč tady nemáte stánek, no ty vole, tak já jsem chtěl zkusit třeba tu hrušku a tohle, víš. A to jsou takové ty, taková ta motivace od lidí, ta energie, které ti dodává, jakože yes. Jakože to, já jdu správně cestovat, dělám něco dobrýho, i když jako OK, jako způsobujeme při rakovinu. Ale kdyby
veškeré ty studie, co se týče té rakoviny, byly pravda, tak jsme už dávno mrtví. Mrtví, neplodní, všechno možné. Tak. Ale tady bych si dovolil krásně navázat, protože se opět zmínil o svých zákaznících. Kdo je podle tebe tvůj typický zákazník? Typický zákazník je člověk v podstatě, který přichází ze světlce na černot. A protože naše černota není tak silná, ten nikotin, jakože to spotřebování nikotinu je pomalejší než třeba u jiných značek, třeba Darkside, Tangiers a tak dále. Za druhé, my se snažíme dělat atypické věci, ty příchuce dělat trošku jinak. Třeba ten Japanese liči, jo, on je hodně, nejenom liči klasický, ale hodně květinkový. Jo, má takové ty květinové tóny a třeba ten French Kiss, jo, to je není jenom levandule. Ale to jsou jako různé X, Y, jako těch složek, které v tom French Kissu je. Třeba ten Cassis, který je jeden z našich novinek, je v podstatě sirup Creme de Cassis, který se dělá v Burgundsku z černého rybízu a tak. Takže my se navazujeme na ty nějaké ty asociace toho člověka a snažíme se dělat věci jinak. I když jako v dnešní době máme ten trh celkově, jakože je světový, je rozmanitý, že můžeš zkusit i slaný karamel, můžeš zkusit i slaninu, můžeš zkusit i toho lososa a tak dále. Ale stále jsou věci, které prostě mají do toho třeba chili. Těch možností jsou miliony. Právě a my se strašně inspirujeme vším, co je kolem nás. Třeba já se inspiruji občas jakože... Zajdeš do KFC, či řekneš si, kuře s trochou chili by bylo vlastně fajn. Ale třeba různé, když piju energetiák s nějakou příchutí, tak kouknu, co to je složený, jo. A potom třeba, když ten nějaká voňavka mé ženy, říkám, dobrá, co tam je, jaké má to tóny, a to rozeberu a to s tím experimentuju. Za mě, tady jenom promiň, že ti do toho skočím, se poslední léta třeba málo experimentuje se dřevem. Já mám totiž velkého favorita z dob dávných a to je Starbucks Lebanese Bombshell. A to je prostě cedrové dřevo. Jehličí, ano. To je docela časté, ale vyloženě jako hrátky se dřevem. Santalové dřevo, jo. Cedr a tak dále. Jo, jako ano, ale tam my nejsme ještě. Jo, my, až to bude v jiných fázích, ale třeba jsem vařil a měl jsem doma kuře. Ty jsi k tomu uvařil tabák jako přílohu? Ne, já jsem neměl žádné marinát kromě máty a rozmarinu. Tak jsem použil rozmarin a máto. A strašně skvělé kuře to bylo. A teďka pracujeme na tom, abychom měli tabák s příchutí máte a rozmarinu. Nice, to zní dobře. A první betovky, to je wow, to je boží. Protože on přidává rozmarin docela sladěušky takové. Mm-hmm. A něco jako jehličí, ale ne tak jakože silný. Jo? Něco jako bazalka, ale ne jakože tak sladká. Mm-hmm. A ta máta k tomu přidává tu svěžost a to nějakou, nevím prostě jak to popsat. Jakmile to bude betovka, já se určitě dám to zkusit. To je bomba. To zní fakt skvěle. To mě strašně líbí. Tak teďka ses rozpovídal o svém zákazníkovi, o svých zákaznících, příchutích a tak dále. A teďka mi pověz, jak k ním promlouváš, jaký je vlastně tvůj marketing. Z mého úhlu pohledu musím říct, že minimálně jedna část je krásné balení, máte to graficky opravdu krásně zvládnuté, ale co dalšího vlastně děláš, abys propagoval to? A no, teďka se týče těch krabiček, tak jsme udělali ty nové 40 gramovky, kde je v podstatě napsáno, jak to nabít a tak dále, jaké je naše vize a tak. Pak máme na to bloky, jakože ty zásobníky po 10 kusech těch 40 gramovek a na těch je taky různé nápisy a tak dále. Zatím jenom ty sociální sítě, musíme trošku jinak, že jo, a teďka zavádíme telegramový channel. V podstatě já už mám jakože ten telegramový channel, jenomže ten jsem nějak moc neupdateoval, nedával jsem mu takový pozor. A dokonce teďka i zvětšujeme, řekneme, rozpočet na marketing a děláme od nuly jakože brand identity celkově, jakože stýče toho brandu. Ať to všechno hraje k sobě. Jo, a u toho, jakože pracujeme s profikama, které ví, co dělají a je to strašně skvělé, protože potom, co se týče toho marketingu, my budeme mít další produkty, třeba korunky, jo, s naším logem, chceme mít i vlastně uhlíky a různé takové prostě merče. Všecko to má čas. Jo, přesně tak a chci strašně udělat ty merče, stylové merče, nejenom kde je napsané logo. Víš? A ten merč
Skvěle to dělá určitě Darkseid, propaguje tu svou vizi i v tom oblečení a my máme taky nějakou vizi a chceme propagovat to v oblečení, tak já máme strašně skvěle vymyšlené jako různé hlášky a tak. Ti ale zrovna jsou případ, kteří naopak vezmou to logo a dají ho na černé cokoliv. Jejich brand identity je černá a bílá. Je jednoduchost. Jo. Jsme docela barevní, takže my budeme jakože ten merch budeme dělat od nuly. Mm-hmm. Jo, stejně když HM-ko nebo Zara dělá jakože od nuly veškeré ty svoje oblečení, jo. Takže my to nejenom koupíme někde tričko, dáme tam svoje logo. Ne, to takhle my nebudeme fungovat. Jsou pro tebe třeba důležité jako offline akce, ať už to jsou v Česku srazy, nebo různé menší veletrhy a tak dále. Plus, budeš a nebo chceš být někdy na zahraničním veletrhu, ať je to Huka Club Show, Frankfurt, či Šemese a tak dále? Samozřejmě, my teďka jakože za A, my musíme být hodně finančně stabilní a hlavně jakože vydělečná firma, abychom mohli za A sponzorovat a probogovat nebo být týmem, jakože, který to všechno, řekneme, platí, aby vznikaly různé zajímavé projekty pro českou dýmkářskou scénu, které budou zvyšovat ten level náš jakože lokální. A nejsem si jistý, jestli na tento rok Šišame se pojedeme, protože my vstupujeme do německého trhu, teď řešíme byrokracii, tam je to docela tyhle pomalu. Ty úřednici jako vůbec nechtějí pracovat. My to řešíme už od září a stále nemáme jakože žádné povolení. Takže my furt musíme je nahánět. Takže jednoho krásného dne. Jednoho krásného dne my tam budeme. A možná i budeme nakonec i naši šamese, jenom třeba nějaké menší stánek. Let's do it. Pojďte ukázat lidem, že tady jste v té Evropě a později třeba i na světě. Yes. Jaké máš, pokud jsou, nebo pokud budou, novinky pro tento rok? Už si tady nastínil nějaké korunky, třeba nějaký merch, případně nějakou tu světlotu. Co nás čeká? Za A teďka jsme vydali 4 nové příchutě černoty, to je Cassis, to je ten nálev z černého rybízu, který si dělal v Burgundsku. Potom vydali jsme Bitterfruit, což je grapefruit, takové hořké, kyselější trochu a tak. Docela hodně dobrý na mixech. Guajavu jsme vzali, sladoučka, taková guava je atypická, řekl bych, protože je docela sladká. A co jsme ještě vzali, to jsem zapomněl. Jo, Toskano. Meloun. Jo, to je žlutý meloun, který je sladký, ale má takové květinové podtóny v sobě, což je jako taky super. Určitě budeme dělat různé desertovky, různé kyslejší příchutě. Rozmarin s mátou bude 100%. Máme některé lidi, které jsou fanouškama našeho feniklu. Hodně dobrý. A bazálku jsme taky zkoušeli. A jako budou i normální příchutě, jo? Jak třeba, taková florální linka. Budou normální příchutě, jako borovka, granátové jabko a různé ty pomela a tak dále, jo? Aby hlavně ten dýmkař měl z čeho namíchat. Potom, a co se týče té světloty, tak my na začátku možná uvedeme 5 příchutí, které budou rovnou namíchané, jo? To bude třeba ty premixy. Jo, to bude třeba černý rybíz, borovka a liči, malina, pomelo, grapefruit, citron a tak dále. Nebo něco s limetkou a různé cool příchutě, které budou zajímavé. Jo, my nechceme dělat jakože klasické příchutě, my chceme být zajímavé. A proto ta světlota nám trvá trošku déle to vynálezt, kvůli tomu, že my musíme jakože udělat dobrý mix. Přece nepustíš ven nějakou sračku. Přesně tak, takže kdybychom dělali jenom třeba žlutý meloun ve světlotě, tak bychom už dávno jakože byli na trhu. Jenom, že teďka nemůžeme. A hlavně teďka, my teď na trhu máme 40 gramovky a 100 gramovky a jakmile doprodáme 100 gramovku, tak už budeme mít jenom 40 gramovky a 200 gramovky. 40 gramovky budou hlavně primárně pro B2C zákazníka, který chodí do kamenných obchodů a teďka já vidím, že naši partneři, jakože jako ukazují Nice Smoke a ostatní, jakože rozšiřujou svoje kamenné obchody, což je super. Oni jsou víc dostupnější a vzdělávají ty zákazníky i za nás, protože prostě tyhle v dnešní době za 2000 koupíš jakože docela dobrou dýmku, zajdeš do obchoďáku nebo zajdeš do kamenného obchodu a prostě máš to, ten člověk ti ukáže si to a prostě řekne, jaké to je. Předtím ty jsi jakože chodil, řekněme, do nějakých arabských shopů, vyložené na nějaké Mosas, anebo na webu přes e-shop, ty jsi jakože kouknul na ty fotky, že jo? Na e-shopech, ale ty jsi neviděl to před sebou. Takže ten trh jakože
docela skvělý. Jenom tě tady k tomu lehce zastavím. Pamatuju si, že část lidí nesla docela nelibě, když Resolution zrušil stovky u Elementu. A já si myslím, že ta stovka je taky docela gramáž, která má místo na trhu. Na druhou stranu nevidím do obchodních čísel, jak Resolutionu, tak tvých, takže asi to má nějaké opodstatnění, je. Že to rušíš. No, 200 gramovky, oni budou pro dýmkaře, primárně pro dýmkárny, čajovny a tak dále. A co se týče 100 gramovek, tak my jsme podnikatelé, že jo? Tak v podstatě na tu krabičku 100 gramovou my utrácíme docela dost pracovní síly, abychom to zabalili, abychom to správně udělali. A stejný čas nebo míň zabere 200 gramovka. A pro nás z finančních důvodů je lepší jakože prodávat tu 200 gramovku. A... Tak díky jenom za tohle, že tohle zaznělo, protože tady můžete, milí posluchači, slyšet důvod, proč třeba určité gramáže z trhu mizí. Není to vždycky jen proto, že prostě není papír, nejsou sáčky, cokoliv, ale zatím i nějaká ta pracovní síla a ta efektivita toho procesu. Jo, přesně tak. My musíme hodně zakládat na tu efektivu, jakože efektivitu pracovní síly kvůli tomu, že my 70% těch věcí děláme ručně. My balíme tabák do sáčku ručně, což dost času to zabere. My nemáme zatím jakože ani tu automatickou plničku a podobně. Na to ještě šetříme. Tak až jsme v závěru, ale já ti chci strašně poděkovat za výborný pokec, určitě hodně výživný pro lidi, kteří chtějí zjistit o tom, jak se tabák vyrábí a celkově, jak je to náročné či nenáročné. Myslím si, že si dneska hodně lidem poskytl zajímavé informace, ať už že jim otevřou oči, nebo je inspirujou, případně od svého nápadu odradí, i to je cenné. Já ti mohu jenom přát, ať se tobě jako člověku daří, stejně tak i Teu, ať už přijdou nádherné vázy, korunky, z hlediska tabáku nějaká ta světlota, nové gramáže, nové příchutě. Myslím si, že odvádíš super práci a minimálně jsi příkladem nejenom pro Čechy, ale hlavně i pro cizince v České republice, že se tady dá dělat biznis, dá se dělat to, co tě baví, a já jsem moc rád, že jsi byl dneska hostem mého podcastu. Díky moc, Kuby, a děkuji všem posluchačům, které nás dneska poslouchali. Já doufám, že bude aspoň taková menší inspirace, nebo aspoň budete vědět trošku hlubší do, řekněme, do naší značky TEA. Určitě pokud máte nějaký skvělý nápad a tak dále, nebo chcete být součástí TEA, tak my se jakože zvětšujeme svůj tým, takže určitě můžete nám napsat na Instagramu na TEA Čech. Nábor! Yes. Pokud jako chcete vyloženě dělat, není to nejjednodušší práce a tak dále, ale prostě budete u toho, když se něco vytváří se srdci, a pokud chcete nechat taky svůj nějakou tu kapitolu v historii českého dýmkáření, tak klidně se ozvěte. A pokud máte různé feedbacky, jakože na nás, my jsme vždycky otevření a tak dále. Ještě řeknu takovou věc asi na závěr. Ve svém životě vždycky budete mít lidi, které budou z vás jakože tahat energii, nebo které budou jakože nevěřit, nebo které budou říkat, že to, co děláte, je to blbý, nebo že budou mít svoje obavy o tom a tak dále. Dělejte to, co chcete. Nedívejte se na svoje rodiče, nedívejte se celkově na ten socium, které vedle vás je. Dělejte, protože ujde váš život, budete umírat, když vám bude 99 let nebo 101, a budete si dívat na ten život tak, že ty vole, já jsem v té době musel jsem udělat tohle, chtěl jsem udělat tohle, ale neudělal jsem to. Jo, nelitujte vůbec ničeho, co jste v minulosti dělali, prostě se z toho naučte a dělejte to, co vás baví právě teď, a nevzírejte na to, jakože co říká ten socium, co říkají média a tak dále, prostě dělejte navzdory všemu, prostě dělejte. Když s ničím nesouhlasí a myslíte, že to můžete změnit, tak to nekecejte jenom někde, jenom svým kamarádům a tak dále. Prostě to změňte. Jo, není to jednoduchý, ale prostě to změňte. Když máte na to koule, nebo chcete to změnit, nebo víte, že to můžete, tak prostě to změňte. Nemějte strach z ničeho. Jedinou platbu, kterou všichni platíme, to, že jeden den umřem. Takže všichni jsme na tom stejný. Jo, i Elon Musk, i Ali Alajarov, i Kuba Kopáček, i ostatní jako dýmkaři a tak dále. Jo. Takže choďte za svýma sny a nikdy nepodceňujte sami sebe.
protože vy v sebe určitě máte mnohem víc, než lidi o vás myslí, nebo lidi vám říkají. Jo. I občas i naše rodiče jsou docela skeptický, protože jenom chcejí ochránit nás. Rodiče mi taky říkají, ať si najdu konečně normální práci. Jo, přesně tak, ale ty naše rodiče nemůžou za to, protože oni žili trošku jiné době. Jo, a my žijeme úplně v jiné době, takže do toho, hoši, do toho. A slečny. Ale já se většinou lidi na závěr ptám, jestli mají nějakou myšlenku, kterou chtějí předat, ale tady jsem vůbec nemusel. Kurva, to bylo krásné. Takže díky moc za tvá slova. Myslím si, že dneska jsi byl inspirací pro mnoho lidí, tak ať to tak zůstane. Makej na sobě, makej na Teu a já se budu jenom těšit, jaké další produkty budou na trhu. Takže ještě jednou díky moc všem, kteří jste doposlouchali až do teďka. Sledujte další podcasty, články, videa Dýmkařova koutku. Taky chci velice poděkovat Shanty, sponzorovi podcastu. Díky němuž tady můžeme natáčet a s tímto se s vámi s Alim loučíme a jdeme si dát ať už domů nebo tady přebijem další dýmku. Děkuji, přátelé, nashle.